Zdravím. Přidám tady Míšu. Sem se připojí a vítám vás u živého vysílání, které se bude zabývat Míšinou zkušeností s rizikovým těhotenstvím. Tak, až se nám Míša přidá. Tak, jestli se nám to povede. Tak. Z nějakého důvodu to Míše úplně nejde. Já ti hodím, Míšo, dávám to a píše mi to, že tě nelze přidat. Tak já to vypnu už. Vždycky proces. Mám někdy pocit něco mezi Tak, my vás tady s Míšou moc vítáme a budeme se dneska povídat o Míšiné zkušenosti s rizikovým těhotenstvím. Míša je porodní asistentka a maminka 2 holčiček, s čímž ta vlastně těhotenství s druhou holčičkou spadalo do kategorie rizikové. A Míša, mě hned zajímá na začátek, kdy se to projevilo a vlastně jakým způsobem. Poprvé, když jsem teda zjistila, že se něco děje, tak bylo v 18. týdnu. Bylo to vlastně, já jsem jako cítila, že jsem měla nějaké tonizace, pnutí, ale už z toho prvního těhotenství jsem byla na to zvyklá, že se něco takhle děje, že jsem s tím jakoby v pohodě, ale vlastně potom moje gynekoložka mě tak jakoby opatrně sdělila, že mám vlastně ten čípek hodně zkrácený. Ono samozřejmě někdy ta diagnostika toho čípku je taková jakoby ne úplně, řekněme, správná, ale já jsem ten čípek měla opravdu hodně zkrácený i s takovou nálevkou, takže už šlo vidět, že ty změny se tam nějaký děly a vlastně tehdy mě ta moje gynekoložka řekla velmi takovým jako laskavým tónem, že vím, co to znamená jako porodní asistentka a že uvidíme, že je to tak 50/50, takže tehdy to tak jako začalo. A mě zajímá, jestli bys teda přiblížila, jako kdyby, co to znamená, úplně jako laicky, když má někdo takový nález, tak 50/50, co to vlastně jako znamená? Tak vlastně já jsem měla ten nález na tom čípku, jakoby čípek jsem měla velmi zkrácený, už i nálevka, co jsem říkala, tak znamenalo to, že vlastně hodně bylo miminko natlačené jakoby dolů a už se zevnitř ty cesty jakoby otevíraly. A 50/50, co mě tak jakoby řekla, tak bylo takové to, že je dost pravděpodobné, že se miminko rozhodne, že se narodí dříve a ono v tom 18. týdnu nebo respektive pod určitým týdnem vlastně to miminko je jakoby neživotaschopné, takže to bylo jako takové spíš pro mě zpracovat si ten strach o to dítě, o to miminko, to, že vlastně přijmout to, že je dost možný, že se jako rozhodne a přijde prostě na ten svět dříve a že to třeba nepřežije. Takhle. A vlastně co následovalo potom? Byly tam nějaké opatření, co jsi musela jako udělat, nebo jak to vlastně probíhalo potom? Potom vlastně já tím, že jsem porodní asistentka, tak vlastně znám ty postupy, jaké jsou vlastně, co se teoreticky nabízí takhle maminkám nebo ženám. Nicméně já vlastně tehdy, pro mě bylo hodně důležité zpracovat si ten prvotní šok. Prostě to, že
mě jako bylo řečeno něco takového, nebo spíš to, že se mně děje, že se nám děje něco takového. Protože my jsme si už s první dcerkou zažívali určité období, kdy dcerka vlastně měla těžký atopický ekzém, měla různé multialergie a tak dále. Takže vlastně pro mě to bylo takový to proč. Proč se nám zase něco takového děje? Proč se nám dějou takové zkoušky? Když jsme úplně někde jinde a už nejsem ta vystresovaná máma, která prostě by potřebovala další lekci, ale potřebovala jsem si ještě víc stoupnout do té své síly a víc prostě porozumět tomu proč. Ale co pro mě bylo hodně důležité, tak vlastně to komunikovat. Prostě komunikovat, sdílet. Jo? A tím, že vlastně já jako porodní asistentka ty informace znám, tak jsem si jakoby nepotřebovala vyhledávat, ale bylo pro mě právě důležité tím sdílením, tou komunikací, otevření se, prostě pouštět ty emoce a to všechno, tak vlastně se postupně prostě napojit na sebe a rozhodnout se, co je pro mě jakoby důležitější. Jestli je pro mě důležitější být pod určitou medikací, být třeba hospitalizovaná, nebo prostě co je pro mě jako pro mámu na rizikovém těhotenství, pro ženu na rizikovém těhotenství důležitější. A já vlastně tehdy jsem věděla, a my ženy, to je prostě neuvěřitelné, jak my ženy máme fakt jako velkou sílu, jsem věděla, že když budu doma, když budu prostě doma, budu v klidu, nebudu ve stresu, když vlastně, a to bylo hodně zkušenost má právě s tou starší dcerkou, nechtěla jsem žádnou tu medikaci, prostě bylo pro mě důležitý vlastně se jako rozhodnout, aby prostě neměla jsem žádná antibiotika, nebo neměla jsem jakoby maturaci, jakoby kortikoidy a tak dále. Tak vlastně tohle pro mě asi bylo takové jako nejzásadnější a komunikovat, sdílet, abych vlastně si stála v té své síle a vlastně věděla, co chci. To je za mě jako důležitý, abych nejednala vlastně z té pozice toho strachu, protože ten strach tam byl, to nejde o to, že ten strach by zmizel, že já bych prostě najednou byla úplně v pohodě a říkala si, tak OK, tak to dopadne tak, jak má a prostě nic se neděje. Ten strach tam byl velký, ale nenechala jsem se ním vlastně ovládnout. Bylo to pro mě jako hrozně důležitý poslouchat ten svůj hlásek. Ty jsi tam moc hezky řekla, že bylo pro tebe důležité jako si komunikovat to, co ty chceš. A asi bylo i důležité vědět, jako proč to chceš. A mluvila si o těch informacích a že ty jsi je měla, protože jsi porodní asistentka. A třeba co bys doporučila ženám, kam si jít pro ty informace, pokud vlastně je to pro ně úplně jako novinka, jsou třeba poprvé těhotné a teď v nějakém takovém 18. týdnu se dozví toto a vlastně ještě neví nic jako o tom těhotenství, protože je to prostě úplně nová situace. Tak kam si jít třeba pro ty informace? Tak ono jakoby nějaké informace nebo by nám měl sdělit ten samotný jakoby gynekolog nebo ta gynekoložka, ale ono, známe to prostě, kdo má čas být jako hodinu, nebo my bychom ten čas měli, ale samozřejmě jakoby ti lékaři mají určitou kapacitu, prostě nejde to, je to naprosto pochopitelný. Takže vlastně pro mě by bylo, nebo dala bych se odborníku, jako vyloženě někoho, kdo má i tu vlastní zkušenost, taky, prostě tu vlastní zkušenost toho prožitku, protože informace jsou zase jedna věc, ale druhá věc je i to, když to vlastně někdo fakt jako zažil, protože já tehdy jsem ty informace taky měla a taky jsem jakoby věděla, ale tím, jak jsem si to sama zažila, tak mám jako pocit, že už jako vím, že teď jakoby vím, jo, i předtím jako porodní asistentka, když jsem asistovala u těch porodů, tak taky jsem si říkala, teď já už vím, ale vlastně nevěděla jsem, opravdu upřímně, až teďka, co prostě mám po těch porodech vlastních, tak opravdu se dokážu jako vcítit do toho, prostě i do té samotné intuice, ale tehdy jsem si právě říkala, nebo teďka jsem si říkala, že když jsme společně vytvořili tady ten online kruh pro ženy na rizikovém těhotenství, tak jsem si říkala, no přesně něco takového by mě tehdy jako třeba ohromně pomohlo, jo? To, že bych mohla jako s někým sdílet ty strachy a to, že vlastně
Jasně, člověk si těší na to miminko, je těhotný, užívá si to těhotenství, už si tak nějak říká, tak jak bych chtěla, aby ten porod, jak by byl, jaký by byl. A teď najednou člověk zjistí, že to vlastně je všechno úplně jinak a že vlastně neví, jak to dopadne. Teď začnou ty strachy a má pocit, že je jediný na světě v tu chvíli. Takže vlastně tohle je třeba za mě věc, která by mě tehdy ohromně pomohla. Jenom to třeba říct, jenom to sdílet a slyšet ty příběhy druhých. Plus vlastně ty informace od někoho, kdo prostě je zná a kdo třeba si to sám zažil. Tak mně to přijde teda naprosto magic. A já bych něco takového ohromně brala, no. Protože jako na rizikovém těhotenství vlastně bych nemohla jít někde do nějakého kolektivu nebo někam, protože prostě jsem byla doma. Byla jsem doma a odpočívala jsem. A to se úplně krásně shrnula a já vnímám, že právě ta podpora žen, co mají jakékoliv riziko, ať už je to riziko malé, velké, to je úplně jedno, ta podpora je strašně důležitá, protože dost často, když se právě do takové situace dostaneme, tak máme pocit, že jsme v tom sami, že nikdo jiný to neprožívá, protože známe jak třeba příběhy žen kolem nás, které mají úplně bezproblémové těhotenství. Teď se ptáme, jako kdyby proč zrovna nás. Máme tam nějaké jako strachy samozřejmě jako o život toho miminka třeba, nebo o svůj život, že to záleží samozřejmě na diagnoze. Takže ta podpora je opravdu hodně důležitá. Už jenom to, že můžeme někomu říct ty svoje pocity, prostě to, co teď zažíváme, i klidně se jako zanadávat, jít do toho pocitu oběti. Ale ono to je strašně důležité to prožít, abychom vlastně mohli skrz to se dostat jako kdyby dál. Míšo, mě zajímá, já si pamatuju, jak se sdílela, když si vlastně čekala Olivku, tak se sdílela na Instagramu vlastně takové ty svoje všední dny a nějaké kotvy, co jsi měla během těch dnů, mohla bys nám říct třeba nějaké jako 2, 3 věci, co ti během toho dne pomáhaly se z toho nezbláznit? To je moc hezky řečeno, protože opravdu nezbláznit se z toho, být zavřená doma, protože tehdy jsme ještě bydleli na bytě ve 4. patře, teď už jsme teda v domečku, ale tehdy pro mě to bylo takové, že já když jsem opravdu stoupla, tak jsem cítila, jak to miminko prostě naléhá na ty cesty, takže jsem vždycky cítila, že fakt jakoby v leže to bylo jakoby mnohem snesitelnější, nebo bylo to i lepší. A co mě ale ohromně pomáhalo, bylo vždycky vyjít ven na čerstvý vzduch. My jsme měli takový malinký balkónek, tak vždycky jsem tam vyšla, opravdu jako denní světlo, sluníčko prostě, chlad, protože byla tehdy zima a ten čerstvý vzduch mě pomáhal kolikrát od toho, vlastně od toho, kdy člověk, když byl doma a byl tam zavřený, tak ho pohltili ty strachy, vyloženě už kolikrát, jako by si říkal, právě, jak už by chtěl být ven a ono opravdu ten stres a ten strach celkově je kolikrát mnohem horší, než ta daná situace, která vlastně, protože ty jsi i pěkně řekla to, že to riziko u každého je vlastně jiné a my někdy máme takové to, že si jako říkáme, no však to riziko nemám tak velké, jak jakoby ta druhá. To znamená, že vlastně já to ani jako nepotřebuji přece někoho otravovat a někoho s tím jako s někým to sdílet, ale ba naopak, jo, ono je úplně jedno, jaké to riziko je, ale jde o ten strach, o ten pocit toho strachu, který nás prostě pohltí a vlastně nás nedokáže, potom odpojuje nás vlastně od nás a tohle mě velmi jako dobře vždycky ta facka toho chladného vzduchu, to na tom čerstvém celkově jakoby vzduchu a potom teda různá dechová cvičení a meditace, no, to mě jako ohromně jako pomáhalo, to pro mě fakt jako relaxace, meditace, dechová cvičení a tady tohle, to chodím několikrát na ten čerstvý vzduch, alespoň takhle, že jsem jenom stála, poslouchala ty ptáčky a jedna sousedka naproti, co si chodila na pravidelnou kouřovou, tak si myslím, že si dělala čárky, kdy přijdu a kdy ne, ale zase to bylo pro mě takový pěkný zpestření. Určitě. A ty jsi vlastně měla doma ještě starší holčičku a Málku, tak jak si to třeba jako zvládala i s nějakou péčí o ní, nebo jak jste to vlastně jako třeba sehráli v rodině, tady to náročnou situaci, kdy ty jsi musela více jako odpočívat a vlastně nemohla si být v tom koloběhu jak normálně.
No, ono tím, že Amálka vlastně už od malička měla ty svoje jakoby problémy, měla různé zdravotní omezení a tak dále, byla zvyklá do té doby, že si mu nosila v nosítku a vlastně chtěla být jenom se mnou, spala jenom se mnou a tak dále, tak je pravda, že když jsem jí první den řekla, Amalko, já ti ode dneška už jako nemůžu moc nosit a tak dále, tak to bylo jako náročnější. Když jsem vlastně manželovi řekla, no budeš muset asi zůstat doma, tak mě řekla, ale já nemám žádnou pozici, že bych mohl jako zůstávat doma jako na home officeu. Takže tak, jak ta situace na začátku vypadala, že je absolutně nerealizovaná, tak vlastně to je jenom něco, co mě zase vyhodnotila ta moje hlava, která mě řekla, vždyť to nejde, ale vlastně paradoxně tady ten, řekněme, pro někoho vlastně problém by mohl říct jako proč se mně to děje, tak tady ten vlastně problém je nakonec já vnímám jako velký dar, protože manžel opravdu si to zařídil, takže vlastně zůstal, prostě nějak si předělal pozici, takže prostě mohl zůstat doma. Dcerka si na něho vlastně mnohem víc zvykla a i potom, když jsem vlastně byla s Olivkou v porodnici, když jsem byla skoro 2 týdny nebo přes 2 týdny tam s ní, tak jsem vlastně neměla ani ten strach, že by to s ním jakoby nevydržela. Jo, jako všechno zlí je k něčemu fakt jakoby dobrý, protože my jsme nakonec strávili všichni čas spolu. Tohle to jako se nikdy vlastně předtím nestalo. A bylo to vlastně nakonec, já na to období fakt jako vzpomínám úplně jako nejvíc. Na to, jak to bylo opravdu jako rizikové těhotenství plné strachu, řekněme, tak na něho opravdu vzpomínám jako velmi s láskou. To je moc hezké, je to vlastně krásná ukázka toho, jak i něco, co vypadá na první pohled v těch prvních emocích jako úplně neřešitelná situace, něco, co vlastně jako vůbec nemůžeme zvládnout, tak jak se to postupem času dokáže tak jako zjemnit a vlastně přetavit i v něco jako pozitivního. To je moc hezké. Že vlastně si takhle Amálka vlastně jako zlepšila vztah s tátou, že jo? Že to je jako... A paradoxně se začala zlepšovat. Všechno kolem dokola, že jo? Prostě to je přesně ono. To je vlastně ta psychika, psychosomatika, prostě to všechno jako hraje ohromnou roli, no. A mě to vlastně, nás to ohromně jakoby posunulo zase někam dál, tady ta zkušenost. A já jsem za ní prostě nesmírně vděčná. Tak, já myslím, že jsme to tak jako zhrnuli, takový ten základ toho tvého příběhu. Máš pocit, že bys ještě chtěla k tomu něco říct, nebo něco jako kdyby dodat? Ještě teda jednu, protože vlastně celou tu dobu v tom těhotenství jsem vlastně, i když jsem pocitovala ty strachy, potřebovala jsem o tom neustále komunikovat, potřebovala jsem pouštět, tak dovolovala jsem si ty emoce, tak vlastně cítila jsem pořád, že jsem opravdu jako na sebe napojená, že vím, co chci, ale je pravda, že po porodu, když už jsem najednou prostě byla jakoby v té nemocnici, v té porodnici a teď už jsem viděla, že to miminko vlastně tam leží v tom inkubátoru, má prostě nějaký zdravotní problém, protože vlastně to byl ten důvod, proč se tomu tak jako všechno dělo, tak je pravda, že tehdy za mě osobně by mě neuvěřitelně pomohla nějaká podpora, vlastně podpora toho s někým to sdílet, někomu to zase jakoby takhle říct, protože já jsem měla pořád jako pocit nějakého vnitřního jako tlaku, toho, že nevím, jak se jako rozhodnout, jestli to všechno zvládneme, jestli prostě jsem se rozhodla v tom těhotenství správně nakonec, jo, protože celou tu dobu jsem cítila tu sílu, že vím, proč to dělám, ale vlastně po tom porodu tam přicházely jisté pochybnosti, takové jako, řekněme, až výčitky toho, jestli to teda bylo správně nebo ne. A to jsem si říkala, že jenom tehdy by mě to možná stačilo, kdybych to jako jenom sdílela třeba s někým, protože já samozřejmě vím, že to byla správné rozhodnutí a zpětně to zase takhle hodnotím. Ale v tu chvíli to pro mě bylo hodně takové jako náročné, že vlastně celkově po porodu, že jo, ty hormony, nemá člověk u sebe miminko prostě, protože leží vlastně v inkubátoru, má strach o jeho život, protože už najednou je to ta realita, už to miminko tady je. Takže vlastně to bych ještě možná sdílela. To jsem ráda, že to říkáš, protože obzvlášť v tom rizikovém těhotenství se někdy pak jako soustředíme na přežití vlastně toho každého jediného dne, ať to vlastně jako zvládneme nějak doklepat do toho porodu. A
A pak vlastně zapomínáme hodně na to období po tom porodu, které vlastně pokud je tam i nějaká jako diagnóza toho miminka, nebo pokud se narodí předčasně, tak i to období jako po tom porodu může být náročnější. Což neznamená, že se miminko narodí v termínu, tak to 6 nedělí nemusí být náročné, jako 6 nedělí je náročné období po každé. Aspoň po nějakém slova smyslu, pro každého trošku jinak, ale ta podpora je tam taky hodně důležitá. A my bychom vás s Míšou chtěli moc pozvat na těhotenský kruh pro ženy na rizikovém těhotenství, kde vlastně vám dáme tady tu obrovskou podporu, kterou jsme si my sami přáli v období, kdy jsme byli na rizikovém těhotenství. A zároveň je tam i vlastně jako prostor pro vaše sdílení, pro sdílení toho vašeho příběhu, pro sdílení vašich emocí. Je to bezpečný prostor, kde můžete pustit úplně všechny emoce, tak aby vlastně se mohli vámi projít a přetavit se zase v něco dalšího. A zároveň vám tam chceme poskytnout takové nějaké naše rady, typy, co nám pomáhaly v tom každodenním životě. Protože každá z nás jsme jiná, každá z nás máme trošku jiné typy rady, co nám pomáhalo. A vlastně vy si z toho můžete potom vybrat to, co pomůže vám. A ten kruh se bude konat teď ve čtvrtek 24. října od 10 hodin přes Zoom. A potom ještě v rámci toho kruhu máte vlastně naši měsíční podporu do konce listopadu přes aplikaci Telegram, kde vlastně vám budeme nahrávat různé hlasovky, tipy naše a vy můžete zase sdílet cokoliv, co se zrovna otevře, protože setkat se na kruhu na 2 hodinky je sice super, ale ta podpora je důležitá i během toho každodenního života, obzvlášť jako v těch chvílích, kdy jsme třeba doma sami, protože partner je v práci a na nás to všechno dolehne, tak je super, když máme někoho, s kým to můžeme pozdílet. Ano, dobře, to řekla nádherně. To jí slovo, to je pohlazení na duši. Děkuji. Tak budeme moc rádi, když se k nám připojíte. Odkaz na přihlášení najdete v bio, tady na tom profilu těhotenství přirozený porod. A budeme se na vás moc těšit. A i když nemáte rizikové těhotenství, tak se budeme těšit při nějaké jiné příležitosti. Děkuju a mějte se krásně. Mějte se moc krásně. Ahojte. Ahoj.